And verse 8 says, and there sat a certain man at Lystra, impotent in his feet, being a cripple from his mother's womb, who never had walked. Skutky 14, verš 8. V Lystře se dával jeden muž. Nemohl na nohy, neboť byl od lůna své matky chromý a nikdy nechodil. They same heard Paul speak, who Cephas beholding him and perceiving that he had faith to be healed. Také on naslouchal Pavlovým slovům, když se mu Pavel podíval do očí a viděl jeho víru, že bude uzdraven. Řekl silným hlasem, postav se na nohy a stůj rovně. A on vyskočil a začal chodit. When the people saw that what Paul had done, they lifted up their voices saying in the speech of Laconia, the gods have come down to us in the likeness of men. Když lidé viděli, co Pavel udělal, začali likaonsky volat, bohové sestoupili k nám v lidské podobě. In this story we can see that what Paul did was to preach the word of God. Co tady Pavel dělal, zřetelně vidíme. Pavel kázal slovo. And there was this man that was impotent from his mother's womb. A seděl u toho člověk, který byl chromý od narození. Who never walked. Který nikdy v životě nechodil. And that was possibly was his first time to hear the gospel of Jesus Christ. Pravděpodobně slyšel evangelium Ježíše Krista v tom okamžiku poprvé. Possibly he was not the only sick person in that crowd. Možná the only. He was not the only sick person. Nebyl jediný nemocný člověk v tom davu lidí. There may be more people there who were maybe even crippled. Bylo tam nejspíš mnoho dalších lidí. There might have been more people there. Bylo tam možná více lidí, kteří byli nemocní, možná někteří i chromí. But this person, ale tenhle člověk, really paid close attention to what Paul was speaking. Ten věnoval dobrou pozornost tomu, co Pavel káže. And opened his heart to the word. A otevřel tomu slovu své srdce. And then, by hearing the word of God preached, a tím, že slyšel kázané Boží slovo, he received the faith, přijal víru, to be healed, že bude uzdraven. Faith comes by hearing the word of God. Víra přichází ze slyšení Božího slova. Anytime we hear God's word, kdykoliv slyšíme Boží slovo, we must respond with faith. Musíme na něj reagovat vírou. Every time God's word is being taught or preached, kdykoliv je evangelium kázáno nebo vyučováno, we need to respond by faith. Musíme na něj reagovat vírou. Or the opportunity is wasted. Jinak mineme svou příležitost. And God's word is amazing. Boží slovo je uchvatné. Because while this man may be receiving the faith to be healed, protože zatímco tento konkrétní muž přijímal víru k uzdravení, by hearing the word, tím, že slyšel to slovo, jiný člověk sedící ve stejném davu mohl zrovna přijímat víru for forgiveness of his sin, na odpuštění svých hříchů. Not only receive faith, a jiný člověk mohl zrovna přijímat víru to be delivered from demons, na vysvobození od démonu. They are hearing the same word. Přitom slyšeli stejné slovo. And the faith is going out. A vycházela víra. And people are receiving faith. Lidé přijímali víru. For their particular area of need. Pro konkrétní oblast své konkrétní potřeby. We don't have all the same need. Ne každý z nás máme potřeby stejné. We all have different kinds of need. Každý máme jinou potřebu. But why God's word is going out? A zatímco je Boží slovo na cestě k nám. Somebody can receive faith. Někdo může přijmout víru. For healing. Pro uzdravení. Another one for deliverance. Jiný člověk pro vysvobození. Another one to receive the Holy Spirit. Jiný člověk pro přijetí svatého ducha. By the same word. Skrze stejné slovo. Another person faith for finances. Jiný člověk přijme víru ve finance. That's what I want to focus a little bit more this evening. A to je to, na co bych se chtěl dneska více zaměřit. You know, sometimes people think that faith is only for healing. Lidé si mnohdy myslí, že víra je tu jenom pro uzdravení, or for deliverance, nebo pro vysvobození, nebo tak. You can also receive faith. Člověk může doslova přijímat víru for finance. Pro finance. Faith comes by hearing. Víra přichází ze slyšení. And by hearing ze slyšení the word of God. Božího slova. The same word that is preached. Stejné slovo, které je kázáno. You can receive faith. Z toho můžeš přijmout víru. For your own personal area of need. Pro konkrétní potřebu ve tvém osobním životě. Faith to believe God. Víru, že budeš věřit Bohu. That you're going to do well in your exams. Že se ti povedou zkoušky ve škole. Faith to believe that víru, your family situation will change. Kdy uvěříš, že rodinná situace se změní.
One person received this faith. Jeden člověk přijal tuto víru. For healing. Že bude uzdraven. Another received faith. Jiný člověk přijal víru. For deliverance. Že bude vysvobozen. Another received faith. Jiný může přijmout víru. For reconciliation. Pro smíření. For repentance. Pro pokání. For different things. Pro různé věci. A faith to lose víru, weight. Že zhubne. A faith to víru, gain away. Že stloustne. Faith to forgive that enemy. Víru, že odpustí nepříteli. Faith to receive the gift of the Spirit of God. Víru, že přijme dar Ducha Božího. Faith to give up some bad habit. Víru, že se vzdá nějakého zlozvyku. From the same message. Ze stejného kázání, stejného poselství, na základě kterého so, vychází víra. As you are hearing God's word, ty, whenever you hear God's word, slovo, kdykoliv ho slyšíš, you can receive the faith. Můžeš přijímat víru. For the need you have. Pro konkrétní potřebu, kterou somebody máš. Say hallelujah. Hallelujah. If you don't, pokud to neuděláš, tak ta víra je zmařená. Protože víra přichází ze slyšení Božího slova. Kdykoliv slyšíš Boží slovo, víra přichází k tobě. Ve jménu Ježíš. Paul only perceived that the man had the faith to be healed. Pavel rozpoznal, že ten konkrétní člověk má víru na uzdravení. That particular person. Ten konkrétní člověk. Another person may have faith for something else. Jiný člověk může mít víru na něco jiného. Paul perceived. Pavel to rozpoznal. Because he sensed on how the man's heart was really yielded to what he was saying. Vnímal, že srdce toho chromého muže se naprosto vydává tomu, co slyší. That he was really receiving it. Ten člověk to přijímá, že ten člověk tomu věří. Was really receiving that. Že to bere. His heart was in it. Jeho srdce his v tom mind bylo, was jeho mysl in it. His toho body bylo, was jeho in tělo it. He was toho really bylo. Drawn to that. On byl k tomu naprosto přitažený. And then Paul said, a Pavel říká, rise up and walk. Staň a choď. Hallelujah. Amen. Jesus name. Ve jménu Ježíš. So whenever you have some need, kdykoliv máš nějakou potřebu, God will send his word, Bůh pošle slovo, so you can have the faith, aby si ty získal víru for that need to be met. Na tu konkrétní potřebu, aby se naplnila. His word doesn't go out in vain. Jeho slovo nikdy nevychází zbytečně. He goes out to accomplish a purpose. Jeho slovo vychází, aby naplnilo poslání. And God said his word that are God of his mouth. Bůh řekl, že slovo, které vyjde z jeho úst, cannot come back empty. Nemůže vrátit zpátky s prázdnou. It will accomplish. Ale musí splnit to. Whatever he wants you to accomplish. Pro co ho Bůh poslal. So faith is coming your way. Víra přichází teď k tobě. Every time you hear the word. A to kdykoliv, kdy slyšíš. Every time you read the word. Slovo, kdykoliv čteš jeho slovo. And that word is coming. To slovo přichází. To supply you the faith. Aby ti poskytlo víru. For the need you have. Kterou potřebuješ na tu potřebu, kterou máš. Hallelujah. Amen. And faith is an action. Víra je čin. Faith is an akce. Act. Faith is an act. Víra je čin. So when the faith comes into your to znamená, heart, že když do tvého srdce vstoupí víra, for that particular situation, v té konkrétní nebo pro tu konkrétní situaci či potřebu, you have to act it musíš out. Na základě té víry něco udělat. You have to do something. Musíš něco učinit. You have to step out musíš on that word vykročit na, to, na základě toho slova víry, které jsi and slyšel. To believe God, begin to thank God, věřit tím Bohu and begin a děkovat to tom Bohu him, a děkovat tom Bohu and a radovat to say, se a říkat it is for me. Tohle mi patří. I receive it. Já to přijímám. It is mine. Tohle je mé. Tohle mi patří. Tohle je moje. Somebody say hallelujah. Hallelujah. And so this man heard the word. Takže tenhle člověk slyšel slovo. Faith came into his heart. Do jeho srdce přišla for healing. Víra pro uzdravení. And Paul said, a Pavel rise up říká, staň a choď. Hallelujah. Amen. You see, when faith comes into the heart, for any particular thing, it can be sometimes visible. V jakékoliv je to potřeba, v jakékoliv situaci, někdy ta víra je vidět. Can be discernible. Dá se rozpoznat. Paul was able to discern it. Pavel ji dokázal rozpoznat. He was able to see that the man is receptive. Pavel viděl, že ten člověk přijímá. That faith has come into his heart. On viděl, že do srdce toho člověka vešla víra. For his healing. Že bude uzdraven. You know, as I told you the story years ago, in před lety jsem vám říkal, was a pastor's wife there in Mississippi. Říkal jsem vám, před lety jedna žena pastora v Mississippi. She was to go to for surgery and měla jít na operaci. The next day. Druhý den. I think somebody told me that whatever how I've had that I told me to go and pray for her. Nějakým způsobem jsem se o tom dozvěděl, či co, a prostě jsem se jel za ní modlit. Oh, she wanted me to come and pray for her, you know. Ona mě asi pozvala, abych se za ní modlil. So I was talking with her. I mean, I had faith in my heart that she's going to be I'm going to see a miracle now. A já jsem s ní mluvil s tím, že moje srdce bylo plné víry, já byl si naprosto jistý,
že teď se stane zázrak. I was going there for her to be healed. Jo, já jsem tam jel s tím, že ona bude uzdravená. But as I was speaking and speaking, a jak jsem s ním mluvil, exhorting her faith, a povzbuzoval jsem její víru a sdílel jsem se s ní, tak jsem vnímal, she was not taking hold with me at all. Že ona to nebere tak, jak to dávám. No. I could sense she was not. Já jsem vnímal, že prostě ona to nechytá, že vůbec nejde stejným směrem, že jí to netáhne k tomu, co říkám. So I stopped. Tak jsem přestal. I said to her, a říkám jí, I don't think you really believe in God for him. Instant healing now. Já mám pocit, že ty nevěříš Bohu, že udělá okamžitý zázrak, že ne? She said no. A ona řekla přesně tak. She said I'm believing God that the surgery will go well. Ona říká, já mám víru, že ta operace proběhne bez problému. And then I'll come back home. Že přijdu domů brzo. A short time. Za krátko. So I stopped wasting my time. Takže já jsem samozřejmě přestal marnit čas. About miracle. A snažit se tam o zázrak. She wanted the faith to. Protože ona chtěla mít víru na to, že její operace proběhne bez komplikací. So I encouraged her on that area. Tak jsem jí povzbudil naopak, že operace proběhne dobře. And then she ona to chytla, já vnímal, že prostě to je její. That was where her faith was. Protože její víra byla na té úrovni. So I we spoke on that. Takže jsme mluvili o tom, o té operaci, já jsem ji vyučoval. And she agreed with me. V tom se mnou byla ve shodě. And I prayed for her. Já jsem se za ní pomodlil. And she went for the surgery. Ona šla na operaci. And after I left home, went home the same day. A ten samý den šla domů. Everybody was surprised. A všichni byli překvapení. Now I had the faith. Já měl víru, that she could be healed immediately. Že může být uzdravená na místě. But no matter what I was preaching and teaching. Ale já tam kázal, já tam učil horem like dolem. Like most of the time I preach and teach. Jako většinou tady učím a kážu horem people, dolem. Most of the time I am at all. A většina lidí vůbec není tam, kde jsem já. That's not my world. To není můj svět. That's for you. To možná pro tebe to funguje, ale. And you're wasting your time. A pak je to ztráta času. You can pray for them, whatever. A pak se můžeš za ty lidi modlit. A nothing would happen. Nic. They are not there. They are not in agreement. Protože oni nejsou s tebou ve shodě. They don't even want to believe for nothing. Oni nechtějí věřit vůbec pro nic. That's the dangerous people to be among. A to je taky velmi nebezpečná sorta lidí, u kterých můžeš být. So you have to protect your faith. Pak musíš chránit svou víru. Or else they're going to pull you down to the pit. Jinak tě stáhnou do svojí jámy. Yeah. I want to remain in the pit. Only let it stop stinking. Já chci zůstat tady v té svý jámě, ale jen kdyby to tu mohlo přestat smrdět. Trošku. Jenom trochu. Don't pray. Don't try to tell me to that I'm going to crack and come out of the pit. Jako nenutně, abych z té jámy chtěl jít nahoru. No. To já nechci. Mě to tu vyhovuje. Já nemám víru na šplhání nahoru. Yeah. Jáma je jáma. You can be speaking on God's blessing, your finances. Můžeš mluvit tady o Božím požehnání, o financích, a máš víru a pomazání. You're wasting your time. A je to ztráta času. They're not there with you. Ty lidi tam s tebou prostě nejsou. Vůbec nic takového nemají v hlavě. Naprosto tohle ani nenapadne, ani si nedokážou představit. Dangerous. A to je hrozně nebezpečná zóna. It's destructive. Ničivá. That's why Christ marveled. Proto Kristus žasnul. At the people's unbelief. Nad nevírou těch lidí. And he couldn't do much there. A v tom městě nemohl udělat moc velké. Because of their unbelief. Moc velkých zázraků kvůli jejich nevíře. And he left them. A odešel when od nich. God comes into your life. Když do tvého života přijde. And he cannot find faith. A nenajde tam víru. He leave you. Tak tě nechá být. Yes, God doesn't know what to do with the person that have no faith. Protože on si neumí poradit s člověkem, který nemá víru. And can't just believe God. A nemůže věřit Bohu. God just cut you off. Tak tě Bůh prostě odstřihne. Without faith, bez víry it's impossible je nemožné líbit se Bohu. For if you come to God, you must believe. Kdo přichází k Bohu, musí věřit. I mean, you cannot force a cow to drink water. Nemůžeš krávu nutit se napít. So you can come to a meeting like that or whatever. Můžeš přijít na meeting. And there's one person or two have faith. A budou tam dva lidi, jeden, dva, kteří mají víru. Focus on them. Na ty se pak soustředí. And leave the rest on believing people. A zbytku si nevšímej těch nevěřících. Just don't worry yourself about them. Těma se vůbec netráp. Because God doesn't worry about them. Protože ani Bůh se jimi netrápí. Faith.
Víra is very, very important. Je velice a velice důležitá. God wants us to believe him. Bůh chce, aby jsme mu věřili. And he wants our faith to grow. A on chce, aby naše víra rostla. Somebody say hallelujah. Hallelujah. From January od ledna to December. Do prosince. Have your faith grown? Vyrostla tvoje víra? In any area? V nějaké oblasti? Can you not believe God for something? Dokážeš teď věřit Bohu? That you couldn't believe him in January. Něco, v co si nedokázal věřit. That you couldn't believe him in February. Co si ještě nedokázal věřit únoru? Can you not believe God? Můžeš teď věřit Bohu? For something that was halfway to believe in April. V něco, co pro tebe bylo těžké uvěřit v to v dubnu? You have to grow in faith. Musíme růst ve víře. The faith have to grow. Ta víra musí růst. You cannot have analog faith all your life. Analog. Yeah. Nemůžeš mít analogovou víru celý život. Sami posvětá si analog. Jo. Někteří lidé mají víru pořád ještě v režimu analog. Analog. I don't know, got come up. Musíte vylézt trochu výš. God wants our faith to grow. Bůh chce, our faith to aby grow. Naše víra rostla. You believe God for 50,000 this year? Věřil jsi Bohu dneska, letos, že ti dá 50,000. You have faith. A máš víru. To believe God. Věříš Bohu. It takes faith to give something to God. Ono to chce víru dát něco Bohu. It takes faith. Chce to víru. A growing person who is growing in faith. Chce to, aby člověk rostl ve víře. To be able to give God 10,000 crowns. Aby byl schopen Bohu dát 10,000 korun. 50,000 crowns. 100,000 crowns. 100,000 korun. It takes a growing faith. To chce, aby víra toho člověka rostla. Some people have faith to give God 10 crowns. Někteří lidé mají víru dát Bohu 10 korun. They can endure that. To vydržej. But anything more, ale víc peněz will be trauma. Už je pro ně trauma. You can't tell them to talk about give tithe. Nemůžeš jim říkat, ať dej desátek. You will kill them. To bys je zabil. I someone talking about, oh, I don't know if I'll be able to give tithe or whatever. Slyšel jsem někoho, jak říká, já nevím, jestli budu schopen dávat desátky. I said, that's your business. Já jsem říkal, to je tvoje věc. I'm not saying to give. Já ti neříkám, abys je dával. That's your business. To je tvoje that's věc. Between you and God. To je mezi tebou a Bohem. Většina lidí tady víru v to, že budou dávat desátek, nemají. Nemají. And they don't want to have it. Ani nechtějí mít. And so God doesn't deal with them anymore in that area. A Bůh v té oblasti s nima už nic řešit nebude. It will shock you. Šokovalo by vás. In your life, God may deal with you only on two or three things. Že Bůh s tebou bude řešit už jenom dvě nebo tři věci. Because that's the only thing area you can have faith for. Protože to je jediná oblast nebo jediné místa, kde máš víru. And the faith can keep on shrinking and shrinking. A ta víra se může smrskávat. From three things. Ze tří věcí. To two things. Jenom na dvě. From two things. A ze dvou věcí. To one thing. Na jednu. From one thing. A ze jedné věci. Nothing. Už na nic. So you're just a tombstone in the church. A pak už jsi jen náhrobním kamenem you v církvi. You are not believing God for nothing. Protože nevěříš Bohu v nic. You are not making progress. Neděláš žádný pokrok. In nothing. V ničem. You can't have faith for healing. Nemáš víru v uzdravení. No faith for deliverance. Nemáš víru ve vysvobození. No faith for joy. Nemáš víru, že ti dá Bůh radost. No faith for the Holy Spirit. Nemáš víru pro Ducha Svatého. Nemáš víru, že porosteš. Because we ought to grow. Protože růst musíme. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Where is your faith? Kde máš víru? Has it grown any? Vyrostla aspoň trochu? In 2019. V roce 2019. Maybe now you have faith to fast. Možná teď máš víru se postit. In the January, v lednu, you'll be scared. Bys se zbál. Of even fasting your breakfast. Postit se aspoň snídani. But now you've grown. Ale teď jsi vyrostl. Anyone know what I'm talking about here? Rozumíte mi někdo? Any person understand what I'm saying? Je to někdo, kdo to chápe? Only the brother there. Jen bratr. Yeah, so what have you grown this year? V čem jsi vyrostl tento? In which area? V jaké oblasti? Well, there was a time if you give 50 crowns, you're gonna scare you to death. Byla doba, že když si dával 50 korun, tak je to děsilo až k smrti. But now your faith has grown. Ale teďka víra vyrostla. You can confidently give God 100 crowns. A ty můžeš teďka s jistotou Bohu dát stovku. Hallelujah. Hallelujah. You are growing. Rosteš. I'm serious. No, vážně. You know, forget about how we look, you know. Zapomeň na to, jak vypadáme. It's the matter of the heart and the mind. Tady jde o srdce. Maybe you couldn't dare think about fasting before. Možná půst, no to vůbec byla hrůza si představit. But the word has come. Ale přišlo slovo. Time after time. Opakovaně. Knocking in your heart. Klepalo ti na srdce. Knocking in your heart. And somehow you caught it. A najednou si ho chyt. And now you can fast. A teď se poskyt můžeš. You can fast breakfast. Můžeš you can poskyt fast snídaní, at 3 p.m. Do tří. And again you can fast till evening. A najednou do večera. Without a ham. A nepotřebuješ jíst. A já jsem zapomněl, že se postím. Oh.
Which area did you make progress? V jaké oblasti si udělal pokrok ty? This year. Letos. God wants us to grow. Bůh chce, abychom rostli. He wants us to grow. On chce, abychom rostli. And you grow by using it. A roste se tím, že víru používáš. Use that faith. Že tu víru použiješ. Don't hide it. Že ji neschováš, nezakopeš. Open your heart ale to the word. Ale otevřeš srdce slovu. When the word is coming out, přichází, faith is coming. Přichází víra. Faith is coming to your přichází heart. Víra do tvého srdce. Receive it. Přijmi ji. See the area that you need to make progress. Uvědom si, v které oblasti musíš udělat pokrok. Maybe this year grown in, you know, as nervous as you used to be last year. Možná v tomhle roce nejseš už tak až nervózní, jako jsi býval loni. You have made more progress this year. Udělal jsi pokrok. Because what has come protože for. Přišlo slovo. You have caught that faith. Protože you made some progress. A udělal jsi pokrok. Maybe the area of your thinking. Třeba oblast myšlení. Your goulash. Ten tvůj guláš v hlavě. Ne, it's no more goulash, it's now, you know. Není guláš, ale je to minestrone. Minestrone, teče. Before you used to, you know, get lost in your mind for. Dřív ses často ztratil for the whole day, for 2 days. Celý den, dva, si byl ztracen. But now, before it is 1 hour or 2. A teď hodina dvě. You already say, ah. A uvědomíš si, že seš mimo, že takhle přemýšlet nemůžeš. You've grown. Vyrostl jsi. In faith. Ve víře. The word has come. Přišlo slovo do tvého srdce. And has brought faith into your heart. Přineslo víru do tvého srdce. And bringing a change. Přineslo změnu do tvého srdce. Hallelujah. Hallelujah. You've grown the faith to when you are alone. Víra, že když jsi sám. Yeah, just you're not afraid. Že se nebojíš. You, when you're alone, but you know God is there with you. Sám, ale víš, že Bůh je s tebou. You've made progress. Udělal jsi pokrok. Hallelujah to Jesus. Amen. The word has come into your heart. Přišlo slovo do tvého srdce. The faith to give. Víra dávat. It takes faith. To chce víru. There are people that in this church. V téhle církvi jsou lidé. For 15 years. 15 let. They don't give nothing. A nedávají nic. And I'm not preaching to them at all. Jim nic nekážu. Even God doesn't deal with them at all. Ani Bůh s nima nic takového neřeší. Never. Neřeší. God will never deal with you in that area anymore. Bůh v té oblasti s tebou nic řešit nebude. And you will die that way. A tímhletím v tomhle stylu i umřeš. It will shock you how many areas of our lives. Šokovalo by vás, v kolika oblastech našeho života. God no more deals with. S náma Bůh už nic neřeší. Because he has done it 1 year. Protože to year, k tobě mluvil jeden rok, dva roky, tři roky, čtyři roky, pět let. You heard the word, a ty jsi the word slyšel slovo, slyšel slovo, the faith slyšel to your heart. Ta víra přišla do srdce, ale ty jsi ji neuchopil. Ty jsi ji nepraktikoval. Maybe it's in the area of a habit, you know? Třeba to je nějaký zlozvyk. A habit, zlozvyk. Some silly, stupid thing. Nějaká hloupost, kterou děláš, come, ale slovo přicházelo. Víra přicházela, ale ty jsi ji nechtěl vzít. Tak po nějaké době Bůh to prostě přestane řešit, tu oblast. And it's terrible. To je hrozný. So what is going to happen now in that area? You're going to go through judgment in it. A v takové oblasti pak budeš muset projít soudem. Discipline in it. Disciplínou. You cannot more learn that way. You're going to learn this other way. Nejsi schopen učit se jedním způsobem, tak se budeš muset učit prostě pozlým. Hallelujah. God wants us to have the faith. Bůh chce, abychom měli víru. For finances. Pro finance. To trust him. Abychom mu důvěřovali. To meet our needs. Že naplní naše potřeby. There are people. They will not have faith for healing. Jsou lidé, kteří nebudou mít víru v uzdravení. But for finances. Ale co se týká financí. Oh, yeah. They will believe God for budou věřit Bohu. They will believe God for budou it. Budou věřit Bohu. And they don't mind giving their last penny to God. A dají klidně poslední korunu. They can give their tithe. Dají desátky. And give more. Even víc, when they have nothing. I když sami nemají because nic. The faith for finances is so strong. Víru silnou pro finance. Don't tell them about talking in tongues. Ale říkat jim o mluvení v jazycích, to neskoušej. They don't have that one. Takovou víru nemají. They don't even want to have it. Ani nechtějí mít. But for finance. Ale jestli jde o finance. You can be sure that. Tak tam na to půjdu. To they je have the faith. Jistá věc, tam tu víru but mají. God wants us to have faith in every area. Bůh chce, abychom měli víru v každé oblasti svého života. A balance. Vyváženou víru. Chapter 14 of Genesis. Genesis 14. The story of Abraham. Slyšíme tu příběh o Abrahamovi. After he's gone to war to rescue his brother, his nephew. Poté co šel zachránit, vyrazil do boje na záchranu svého synovce Lota. Which area have you grown this year in faith? V jaké oblasti víry si vyrostl v tomto have your roce? Faith been made stronger? Byla v nějaké oblasti tvá víra posilněna? Have you grown in confidence? Vyrostl si v jistotě? In the area of your life. V nějaké oblasti svého života? And your heart.
srdce has come to believe. Uvěřilo. God. Your faith is made stronger this year. A tvá víra je silná. In this area. V konkrétní oblasti. This area you're no more afraid. Letos ses přestal bát. You are confident. Máš důvěru. That God. Že Bůh is with you. S tebou je a že ti pomůže. This is settled. To je jasná věc. It's no more open to debate and argument. O tom se už nediskutuje, o tom se nedebatuje. Maybe in the, sometimes you struggle with believing God for that. Třeba když jsi měl problémy Bohu věřit. But now, v té oblasti, this is no more struggle. Ale teď už to pro tebe problém není. The faith you've anchored. Je tam víra, která se konečně zakotvila ve tvém srdci. Hallelujah. Amen. And chapter 14. In verse 14 of Genesis, and when Abraham heard that his brother was taken captive, he armed his 300 servants born in his own house, 318, and pursued them unto Dan. Genesis 14:14. Když Abraham uslyšel, že jeho příbuzný byl zajat, vypravil 318 vycvičených služebníků narozených v jeho domě a sledoval ty krále až k Danu. And divided himself against them, he and his servants, by night, and smote them and pursued them unto Hobah, which is on the left hand of Damascus. Abraham a jeho služebníci se rozdělili, v noci je přepadli a pronásledovali je až k Chobě, jež leží na sever od Damašku. And he brought back all the goods and also brought again his brother Lot and his goods and the women also and the people. A tak dobyl zpět všechen majetek, přivedl i svého příbuzného Lota a jeho majetek a také ženy a lid. And the king of Sodom went out to meet him after his return from the slaughter of Chedorlaomer and of the kings that were with him at the valley of Shavet, which is in the king's dale. Když se pak vracel od porážky Chedorlaomera a králů, kteří byli s ním, vyšel mu král Sodomy naproti do údolí Shavet, což je královské údolí. And Melchizedek, king of Salem, brought forth bread and wine. And he was the priest of the Most High God. Melchisedech, král Sálemu, který byl knězem nejvyššího Boha, přinesl chléb a víno. And he blessed him and said, "Blessed be Abram of the Most High God, possessor of heaven and earth." Požehnal mu těmito slovy: Požehnán buď Abram od nejvyššího Boha, stvořitele nebe i země. And blessed be the Most High God, which had delivered thy enemies into thy hand, and he gave him tithe of all. Požehnán buď nejvyšší Bůh, jenž ti tvé nepřátele vydal do rukou. Abraham mu tehdy ze všeho dal desátek. Hallelujah. Amen. Now you and I are included in this covenant. Ty a já jsme zahrnuti v této smlouvě. In this blessing. V tomto požehnání. Please. Prosím. Understand that. Rozuměj tomu. And believe that. A věř tomu. This is true. Tohle je pravda. Abraham is the father of our faith. Abraham je otec naší víry. And blessing of Abraham is ours. Požehnání Abrahama je naše. So you tudíž and I. Ty a já. Are in this covenant. Jsme zahrnuti do této smlouvy. Do této abrahamské smlouvy. When God said to Abraham, když Bůh řekl Abrahamovi, I will bless you, já ti požehnám and make you a blessing. A udělám tě požehnáním, and I'll bless those who bless požehnám těm, kteří ti žehnají and curse a prokleju ty, kteří ti proklínají. And in you a v tobě shall all the earth bude požehnána celá země. You and I are in ty a já jsme zahrnuti covenant. Do této Abrahamovy smlouvy. Somebody say hallelujah. Hallelujah. So Abraham here Abraham gave the tenth, the tithe, desetinu kořisti to the one who has blessed him. Tomu, který mu požehnal. And Melchizedek king of Salem brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God. Melchisedech král Sálemu, který byl knězem nejvyššího Boha, přinesl chléb a víno. And he blessed him. A požehnal and mu said, těmito blessed slovy. Be Abraham of the Most High God, possessor of heaven and earth. Požehnán buď Abraham od nejvyššího Boha, stvořitele nebo majitele nebe i země. So you have to know the source of your blessing. Poznat zdroj svého požehnání. The source of your victory. Zdroj svého vítězství. This is very important. To je moc důležité. If your job is your source. Pokud je tvé zaměstnání, tvá práce tvým zdrojem, then that's your God. Potom je práce tvým Bohem. That's where you have to give your tithe. Té pak odvádíš své desátky. And your sacrifices. A své oběti. But if you know that the Most High God. Pokud ale víš, že je to nejvyšší Bůh. Is your source. Kdo je tvým zdrojem. And he's the one that blesses you. Že je to on, kdo ti žehná. And gives you victory. On ti dává over vítězství. All your enemies. Nad všemi tvými nepřáteli. Then you have to worship him with a tithe and offering. Pak musíš jeho uctívat svými dary a desátky. Can somebody say hallelujah? Můžeme říct hallelujah? This is very, very important. Tohle je moc důležitá věc. So you have to know musíš the vědět, source of your blessing. Kdo je zdrojem tvého požehnání? The one you look up to for help. Ke komu vzhlížíš pro pomoc? To give you victory. Ke komu vzhlížíš, že ti dá vítězství? Over all your enemies. Nad
všemi tvými nepřáteli. Our God is a faithful God. Náš Bůh je věrný Bůh. And he blessed him. A on mu požehnal. And he gave him a dal mu a tithe of all. Abraham mu dal desetinu ze všeho. People say tithe is Old Testament. Jsou lidé, kteří říkají, že desátky patří do staré smlouvy. This before by this time Moses was not born yet. Mm-hmm. Okay. Ale tohle se stalo v době, kdy zákon ještě neexistoval. Mojžíš ještě nežil. So stupid to say this. Takže je hloupost říkat, že desátek je zákon. That's nonsense. To je nesmysl. It's an internal thing. Desátek je věc věčná. That's why God made man in the first place. Proto Bůh stvořil člověka na prvním místě. Yeah, God built a garden. Postavil mu, zřídil mu zahradu. And put a man there. A člověka do ní postavil. And he wants some of the fruit of that garden. A požaduje plody té zahrady. Hallelujah, that's all the story of the Bible. To je celý od začátku do konce. All the parables of Jesus. Je o tom prostě Bible. Podobenství Ježíšovo. God wanted a partner. Bůh chce partnera. He put man in the garden. Člověka postavil do zahrady. To do what? To take care of her. Aby se o ní co staral. And he wants the fruit of the garden. A vyžaduje plody té zahrady. When the time of harvest comes. Když přijde sklizeň. When the fruit is in crop. Když přijde sklizeň ovoce. You are the husbandman. Tak ty seš tu jakoby vinař nebo farmář. He is the real owner. Ale majitelem toho všeho je Everything Bůh. We have is he. Všechno, co máme, patří jemu. Somebody say Alleluja. Somebody say with me, God is my source. Mnou, Bůh je můj zdroj. And he is my deliverer. Bůh je můj vysvoboditel. He is my source. On je můj zdroj. Of victory. A vítěz. And because he's my God, protože on je můj Bůh, I will never lose a battle. Hallelujah. Nikdy neprohraju bitvu. I will never lose a battle. Nikdy neprohraju bitvu. Never lose a battle. Nikdy neprohraju bitvu. Over poverty, nad chudobou, sicknesses, nad nemocí, and every enemy, nad každým nepřítelem. Because my God is my source of victory. Protože Bůh je zdrojem mého vítězství. Hallelujah to Amen. Jesus. And he says to Abraham, oh, this is beautiful. And blessed be the Most High God, which had delivered thy enemies into thy hand, and he gave him the tithe of all. 20. Požehnán buď nejvyšší Bůh, jenž ti dal, vydal nepřátele do rukou. Abraham mu tehdy ze všeho dal desátek. Hallelujah. Hallelujah. The power of a tithe. Moc desátku. The power of an offering. Moc daru. The power of a sacrifice. Moc obětního daru. Don't take it rational. Neber to logicky racionálně. Put your brain in the freezer. Vlož svůj mozek do mrazáku. It's not a rational thing. Tady nejde o nic racionálního, jde o mocný duchovní princip. Even in the Old Testament times when i ve starozákonních dobách, kings were threatened by another king. Když byl král v ohrožení od jiného krále. And they have war coming their way. A věděl, že prostě se chystá válka proti němu. And they knew they cannot fight this big king. A věděl, že proti tomu daleko silnější králi. With a lot of armies coming. Který přichází s velikým vojskem, se nemůže postavit. What do I do now? Říká si, co budu dělat. They get out their gold and silver. Tak musel shromáždit poklady, zlato, stříbro. And take a great gift. Velký dar. And go and give to another stronger king. Aby šel k jinému králi, který je silnější. There's an enemy coming. A požádal ho o pomoc proti nepříteli. I have nothing to... Já nemám, jak se mu postavit. Já nejsem dost silný. Prosím, zastaň se mě. Tady máš dar. Pojď porazit mého nepřítele. Hallelujah. Amen. It's a very powerful spiritual principle. Velice mocný duchovní princip. We call on the King of Heaven. My voláme k králi nebes. Lord, pane, I have no strength. Já nemám sílu. I have no might. Nemám žádnou moc. I don't even know where to start. Já ani nevím, kde bych tady začal. Please. Prosím tě. You are my God. Ty jsi můj Bůh. I join alliance with you. S tebou uzavírám spojenectví. Come and break the power of my enemy. Pojď rozbít moc mého nepřítele. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Come and fight on my behalf. Pojď bojovat za mě. I have no might. Já nemám sílu. If you're battling with sin. Pokud bojuješ s hříchem. And fear. Se strachem. Or whatever it is. Ať je to cokoliv. Don't just pray. Nestačí jen se modlit. Don't just pray. Nestačí jen se Don't modlit. Don't just fast. Jenom postit. Prayer has its place. Modlitba má své místo, půst má své místo, ale ty vemeš semeno. Radim was speaking the answer. Jak říkal Radim v neděli? Please. Vezmeš. This is not church trying to get your money. Prosím tě. Tady nejde o to, že církev chce tvoje peníze. I'm not trying to get your money. Já nechci tvoje peníze. Please. Prosím. For your own good. Je to pro tvoje dobro. I do that all the time. Já to dělám sám. Pořád. Moje žena vám to může potvrdit. I shouldn't do it all the time. I teach them. Naše děti to dělají. My je to učíme. Bring God, bring a seed before God. Dej Bohu semeno.
It's not something of rationalizing something. Tohle není něco, co si logicky můžeš vysvětlit. And do it in faith. Dělej to ve víře. And do it with confidence. Dělej to s jistotou. And you will see God's power. A uvidíš Boží moc. Break the backbone of the enemy. Zlomí páteř nepřítele. It will scare you how he did it. A ještě vidíš, jak to udělal Bůh rychle. Quickly. Rychle. The power of the enemy is broken. Moc nepřítele praskne. With your tears, with your když fasting, with your prayer, slzama, spustem, and a seed offering before your God, před Bohem přijde, and say, I have no strength. A řekneš, já nemám sílu. Oh God, I need Bože, help já now. Potřebuju pomoc. His power will come down. Jeho moc přijde. I've seen that happen in my life. Já jsem to viděl ve svém životě dokola a dokola a dokola a dokola. Hallelujah. Sometimes you don't really have nothing to give him that time. Někdy je taky možný, že vlastně nemáš co dát v té konkrétní situaci. You can make a promise to him. Dej Bohu slib. If you do this. Bože, když uděláš tuhle věc. I will do it. Já udělám tohle. Can somebody say hallelujah? Hallelujah. This is very, very important. To je velice důležitá Don't let the European rationalistic mind nedopust, aby tě ta evropská racionálně myslící mysl podvedla. Kapitalistická úvaha. It's nonsense. To je nesmysl. Things of the spirit are different. Věci ducha fungují jinak. Totally different. Úplně jinak. Hallelujah. And I think I can find a place there in Psalms 50. Žalm 50. And brother, you better thank God that you are well taught in this area. Děkujte Bohu, že máte příležitost být dobře vyučovaní v téhle oblasti. And when you are doing that, do something that will touch you. Když děláte to, co tady říkáme, dělejte něco, co vás zasáhne. That you really feel it. Co pocítíte. It's not something you don't really care, you know, okay. Nemůžete přinášet dar, na kterém vám nezáleží, který pro vás nemá cenu ve smyslu, jako no, tak... Budíš, tak to vyzkoušej, Please, něco tam don't dám. Bring a curse upon yourself. Ne, prosím, nespůsobuj prokletí sám sobě. God is not a dog. Bůh není pes, a true trash dog. Který mu můžeš hodit odpadky. If you don't really want to do something, just don't do it at all. Jestli nechceš něco dělat, nedělej to vůbec. Lepší. To je mnohem zdravější. Hallelujah. Praise the Lord. Psalm 50. And it says in verse 5, Gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. I don't know if you have this in your... Verš 5. Shromážděte mi moje ctitele, ty, kteří skrze oběť jsou se mnou ve smlouvě. Is that in your word like that? Yes, that's correct. Yeah. A covenant. Kteří mají smlouvu. Gather them, my saints, together unto me those that have made a covenant with me by sacrifice. Shromážděte mi ty, kteří mě ctí, ty, kteří mají se mnou smlouvu uzavřenou skrze oběť. All the patriarchs. Patriarchové. All the godly men and women of the Old Testament. Zbožní muži a ženy starozákonní. And all through history. Skrze celou historii. They know how to cry to God. Lidé uměli volat k Bohu. With a sacrifice. S obětí v ruce. With a sincere heart. S upřímným srdcem. In the hidden world. V pohanském světě. Some kings would offer their children to the devil. Byli králové, kteří obětovali své děti démonům. They would offer their children. Obětovali své děti démonům. But we don't have an evil God. Ale my nemáme zlého Boha. We have a good God. Náš Bůh je dobrý. Somebody say hallelujah. Hallelujah. We have a very wonderful Father. Náš Bůh je nádherný otec. And he is touched. A on je dotčen. With our every sacrifice. Každou obětí, kterou přineseme. Look at the Lord Jesus Christ. Pán Ježíš Kristus. Here is the widow. Dívej, byla tam vdova. Two mites. Měla jenom dvě nejmenší mince. People were bringing a lot of money, a lot of things. Lidé tam přinášeli velké dary. And that poor widow brought two mites. A ta chudá vdova přinesla dva haléřky, nejmenší mince. And the Lord was watching. A pán to sledoval. Just imagine that. Jen si to představ. And that is in the Bible. A je to zapsané v Bibli. It's forever written by God. Navěky zapsané jako Boží slovo. What that widow did. Co udělala ta vdova? She came with her two mites. Ta vdova přišla s dvěma haléřky. And with that two mites. A s těma dvěma haléřky. She touched the heart of God. Se dotkla Božího srdce. And that is written in God's book. A doteď je to zapsané v Boží knize. The two little mites. Dva haléřky. That touched the heart of God. Těmi se dotkla Božího srdce. Because if he compared with all that she had. Protože ve srovnání s tím, co ona měla. That's all she got. To bylo všechno, co měla.
So God knew. Uvěděl, if she had more, že kdyby měla víc, she would give more. Dala by víc. This is all. This is her life. Že měla jenom tohle, to bylo její živobytí. So she has given more than everybody else. Takže ona dala víc než všichni ostatní. Because she gave all. Protože she got. Ona dala všechno, co měla. I want us to come to a place where you, as an individual, chtěl bych, abychom se dostali na místo, kde ty jako jedinec, and as a family, jako rodina, enter into a covenant with God, uzavřete s Bohem smlouvu, of giving and receiving, že dáváte a přijímáte. And it takes time. To trvá nějakou dobu. Já jsem tu 26 let. This is one hard area to a tohle talk je about. Velice tvrdá, velice, velice obtížná oblast, o but které thank God, mluvíme. We've made some progress. Díky Bohu za ten pokrok, který už jsme udělali. Some people has broken through that. Někteří lidé se prolomili. Somebody said hallelujah. Hallelujah. Some has really broken Někteří through. Někteří opravdu se prolomili. And conquered Satan. A porazili Satana. And conquered mammon. A porazili mammon. And you become a master of money. A jsou pánem nad penězi. Ooh, hallelujah. Hallelujah. Master of money. Pánem nad penězi. Because you can offer it to God. Protože jsou ochotní obětovat Bohu. It takes faith. To chce víru. It takes confidence in God. To chce jistotu v Bohu. It takes your heart depend on God. To chce spolehnutí se v srdci na Boha. You don't know how tomorrow gonna be. Protože nevíš, jaký bude zítřek. But you know. Ale víš. You have touched the heart. Že ses dotkl srdce. Of the one. Toho. Who own everything. Kterému všechno patří. And you are in giving and receiving covenant with him. A máš s ním smlouvu o dávání a přijímání. Hallelujah. Hallelujah. So receive the faith. Přijmi víru. And give it to God. A dej Bohu. Don't see pastor, don't see church. Nekoukej se na pastora, neviď v tom církev. Told the story how I got my visa in the beginning. Vyprávěl jsem vám, že jo, jak jsem dostal víza do Československa. I didn't know nobody here. Nikoho never jsem was tu here neznal, before. Vůbec žádného známého jsem tu when neměl. When the Lord told me to come here. A pán mi řekl, že mám přijet. I don't know where to start. Ale já nevěděl, kde jako mám začít. So I went to the embassy there. Tak jsem šel na ambasádu. I said, I need visa to go. Říkám, že potřebuju vízum. They say, do you know anybody there? Jestli prý tam někoho znám? No. Neznám. Have you been there before? Už jsi tam byl? No. Nebyl. Did anybody invite you? Pozval tě někdo? No. Nepozval. They say, please don't come again. Tak říkali, tak sem vůbec nechoďte. Get out of the gate. Běžte pryč. And don't come back. Zavřete za sebou dveře a so, už sem nechoďte. I said, Lord, how do I go there? Říkám, pane, jak se tam dostanu? I need to go and visit. I don't Já tam potřebuji jet aspoň na návštěvu nejdřív. You know, I prayed once again. Se zase modlil. After a month, prayed and all měsíci, that. When there, jsem šel na ambasádu. They told me the same thing. A řekli mi please don't věc. Come. Už somebody se nechoďte. Nikdo vás prostě musí pozvat. How will I know somebody can? Who can? Jenom, jak who can já, kde se ženu? I don't know anybody. Se někoho z Čech, kdo mě pozve. And I told you the story one. When I was going home. Jednou jsem jel domů. But then I look at my time. If I go home to drop my bags and everything I had. I would be late to the meeting. Koukám na hodinky a říkám si, no, kolik je hodin? Teď, když půjdu domů, s tím, že tam odložím mou tašku a všechno, co mám, tak nepřijdu včas na shromáždění církve. And I was coming from the bank, you know. A zrovna jsem jel z banky. I had my bag and I had a lot of money. Měl jsem tašku plnou peněz. So I said, if I go drop this thing now, říkám, I'll be když teďka late pojedu the domů a budu to chtít doma složit. So I just went straight to the meeting. Přijedu pozdě, takže jsem šel do církve rovnou. This was in Lagos, you know. Lagos. I lived in Cameroon. So Lagosu, I was Kameru. Just on transit in Lagos. Já jsem jenom přejížděl. And the preacher said, get inside. He was speaking. You know? A když jsem seděl v tom shromáždění, přišel jsem, že kazatel káže, že jo. In this large church, you know. Je to velká církev. If you've prayed, jestli už ses modlil fasted, a postil, nothing is changing. A nic se neděje. Take some special money. Tak vezmi velkou speciální sumu. And so I see. A zasej peníze jako I semeno. Said, I said to myself. A říkám, ty, this guy. To mě zajímá. Ha? Jak on to What's jako, wrong with him? Jako, you know, I'm a Christian in Cameroon, you know? Já jsem křesťan v Kamerunu. I didn't know this Nigerian. Tyhle ty nigerijský způsoby, já neznám. Víra, high faith. Yeah, I was raised by a missionary. Mě vychoval misionář. Just like some of you here, you know. Jako některý z vás tady, víte. But I try not to be really missionaristic too much. Já se snažím úplně nebejt tak velký misionář, jako bych mohl být misionář. So he's a German missionary, ne? Ne? Jo, prostě já vyrostl pod německým misionářem. He wouldn't be telling us the poor Africans to be giving money. Ty misionáři nám chudým Afričanům neříkali, ať dáváme peníze. He was not teaching about sowing. Nás tam neučil nikdo o nějakým zasívání. Normally, they want to provoke or nikdo whatever. Nikdo nechtěl provokovat, že jo, nikoho. So they don't.
So but here I was in Nigeria. No, a tohle byla Nigérie. This man speaking. A ten kazatel tam tak. And you know, he's a very anointed person. Pomazaný člověk to byl, velice pomazaný, velká církev. But I was troubled. I said, why is he saying this? Říkám, proč to říká? So this doesn't make sense. Říkám, tohle to nedává smysl. I said, did he see the money I'm carrying? Pak on viděl ty peníze, co mám v té tašce. So I was. And the Holy Ghost spoke to my heart. A Duch svatý promluvil do mého srdce. No. Říkal, ne. That's your key. To je tvůj klíč. I said, my key. Říkám, můj klíč. That's okay. Aha. Lord, if that's my key, I'm going to use it. Jestli je to můj klíč, tak já odemykám. I've been trying to get an apartment there. Já jsem se snažil získat byt. Everywhere I go is no. Všude, kam jsem šel, tak mi říkali, že ne. Embassy, no. Furt ne. This place, no. I was having a lot of no's around. Jo, v tu dobu jsem prožíval hodně samých ne. I pray fast, nothing, jsem bind se, the devil, jsem se nothing. Svazoval se, furt nic. So it's okay, God. Tak jsem řekl, dobře, Bože, if that's my key, jestli je tohle můj klíč, I'm going to use it. Tak já ho použiju. So I take some money. Já jsem vzal ty peníze. I went to a cutter. Šel jsem do kouta. I reasoned with God. A probral jsem to s Bohem. Listen, God. Říkám, Bože, podívej. Give me this money. To, že ti teď dávám ty peníze, doesn't make sense. To nedává smysl, to víš. You know how things are with me, my financial situation. Ty víš, jaký jsem finanční situaci. It doesn't make any economic sense. Tohle nedává po ekonomické stránce zbla. Because they're in Cameroon. Protože v Kamerunu we're not taught. Nás nikdo nevyučoval. That you can sow a seed. Že je možné zasít semeno. And expect a blessing. A očekávat požehnání. So there was nothing like that. We're not taught that. Nic takového jsme neslyšeli. I didn't know. Já to nevěděl. Okay, you give because you love God. Jo, God tam se dávalo, protože prostě člověk chtěl dát a miloval Boha, so tak dal z lásky. Ale že bych očekával sklizeň z toho semena, nebo věřil Bohu, že mi požehná, neuměl, to nás tam nikdo neučil. So I said, Lord, takže říkám, okay, I agree. Dobře, Bože, dohodnu to. I'm taking this. Okay, beru tohle. And I said, I'm not giving to that church, you know. A říkám, hele Bože, tohle já to nedávám týhle církvi. I'm not giving to the pastor. Ani tomu pastorovi. This is not even my pastor. Není to ani můj pastor. I'm on transit. Já tady not jenom my church. Projíždím, to není moje církev, jo. Yeah, so I'm putting to your hand. Takže já to dávám tobě do ruky. When I drop in that basket, jakmile to padne do toho koše, tak to padá do tvojí ruky. And the moment that money dropped there, a jakmile ty peníze spadly do toho I koše, got an apartment, tak jsem okamžitě získal byt. And I got a visa. A taky to vízum. And you are God. Ty jsi Bůh. If you like, a jestli chceš, you Bože, can turn this whole world upside down. Tak můžeš udělat, co chceš. Obrať svět vzhůru na hlavě. Je to business. Úplně jedno, Bože, jak to uděláš. Ale you já know how you're gonna do it. Jsem dostal byt a já jsem dostal when vízum. I do this, jakmile tam hodím ty peníze, I got that. Mám byt, mám vízum. I took that money, went there. Tak jsem vzal ty peníze. I didn't look at the pastor's face, nobody. Vůbec jsem se nekoukal na toho pastora, vůbec. Boom, put it there. Vložil jsem ty and peníze shouted hallelujah. A zakřičel jsem hallelujah. Went home that evening. Šel jsem večer domů. And tell everybody. A všem jsem začal vyprávět, že mám byt. And I got a visa. A že mám vízum. Look at me, it's crazy, born again. Koukali na mě, že jsem blázen, znovu zrozený, ještě mu cvaklo. Next day I dress up. Druhý den jsem se oblíknul a vyrazil jsem na ambasádu. Right there. Přišel full of joy and bright. Rozzářenej, veselej. The gateman said to me. A vrátný mi říká, why are you here again today? Co tady zase děláte? Did you get the invitation? Už máte to pozvání. I said, get man. Říkám, pane vrátný, are you the ambassador now? Z vás se stal velvyslanec. Open the gate. Otevřete mi you tu bránu. Get man. Vy jste jenom vrátný. He was so angry. Naštvaný, ale pustil so mě dovnitř. Full of joy. Já byl veselý. Walk inside the office there. Přijdu tam. Secretary, Sekretářka mručí. Good morning. Dobré ráno. And I saw two young men, sitting down. A tam vám sedí na dvou židlích dva mladí pánové a čtou nějaké noviny. I look at one of them. Na jednoho koukám. I mean, they all dressed well in nice oba jsou pěkně oblečený, měli oblek. Say, good morning, sir. Říkám, dobré ráno, pánové. You look at me. Jeden se na mě podíval. Like I met you somewhere. A já říkám, neznáme se odnikud. He say, yeah, you look like I met you somewhere. Jo, jste mi povědomý. I say, by the way, what are you doing here? Tak mluvíme, že jo. A říkám, co tu děláte? He say, oh, this is my friend. Říká, you know, ale he lives in Czechoslovakia. Tohle je můj kamarád, on žije v Československu. Just visited home, you know. Teďka je tu na návštěvě. So we were just shopping in the mall. A když jsme nakupovali, takhle v obchodním domě. And we felt compelled to come to the ambassador. Tak jsme vnímali, že máme přijít na ambasádu. Just to say hello. Že jako pozdravíme a tak.
And as we came, teď jsme přišli. We saw some newspaper on the table. Tady koukáme na ty noviny. So we sat down to read it. Tak jsme si sedli, že si to přečteme. And then you walked in. A ty teď jste vešel vy. I laugh. Já jsem se tak smál. Everyone laugh with me. Že se všichni začali taky smát. Long story short. A abych to zkrátil. I and those two men. Outside the gate. Šli jsme ven, všichni tři. The guy sent fax to Žilina. Ten jeden poslal fax do Žiliny. The firm where he working. Do firmy, ve které pracoval. They sent fax back with our names, my name in it. Ty mi odfaxovali zpátky pozvání s mým jménem. I went back to the embassy there. Já jsem se vrátil. Tady máš pozvánky, tady víš. Tady mám to pozvání. And I get the visa, get out. Dostal jsem vízum a šel jsem. I went home. Přišel jsem domů. That apartment, a říkali, že je ten byt. The person changed their mind. Že ten člověk, který si ho chtěl pronajmout, si to rozmyslel. They say she'd already come and take it. A že mám se nastěhovat. If I don't tell you this, I'm not doing you any good. Kdybych vám tohle neříkal, tak vám nepomáhám. And if you don't believe it, a pokud tomu nevěříte, don't do it. Tak to taky nedělejte. You are too smart to believe my stupidity. Pokud jste příliš chytří na to, abyste věřili mým blbostem, don't. Tak to nedělejte. Maybe your children one day will do that. Možná vaše děti jednou budou místo vás. Who cares? Mně je to jedno. Let your heart be open. Mějte otevřené srdce. If you are sincere, když budete upřímní, the Holy Spirit will give you light. Duch svatý vám to osvětlí. Amen. Amen. My heart was open. Já měl srdce otevřené. And the Holy Spirit was able to speak to my heart. A Bůh mohl promluvit do mého srdce. That's your key. Říct, ale to je tvůj klíč. And I've used that key a long many times. Ten klíč za tu dobu použil už moc krát. Somebody say hallelujah. I used that key many times. Použil jsem ten klíč That's moc my key. Krát, protože to je můj klíč. And that can be your key too. A může to být i tvůj klíč. Many people have used that key. Mnozí lidé umí používat not tento klíč. Greed a není to proto, že jsou nějaký chamtiví nebo to, ale add that to your faith. Přidej to ke svým portfoliu víry. Kdo chce sklízet, musí zasívat. Jinak like Radim was saying, jak říkal Radim, do it with expectation. Dělej to s tím, že máš určité očekávání. It is not religious sentiment. To není náboženský sentiment. Já nečekám nic. Já od tohohle nic nečekám. Mám rady, Ježíš. Do you ever somebody just go to sow some brambory, say, I don't expect any harvest, I'm just, you know, I like this soil. Už jste někdy viděli něco takového, jako že třeba jde farmář na pole, jede veze pytel brambor. Teď u toho pole stojí a říká, to tady takhle rozházím, já sklizeň nečekám, to mě vůbec nezajímá, já miluju svou půdu, já jí dám to nejlepší, ale sklizeň to nečekám. I don't want nothing. Já nic nečekám. Listen, keep it God's way. Dělej to po božím způsobu. Keep your mind in God's truth. Drž boží, svou mysl v boží pravdě. Do it as God says to do it. Dělej to tak, jak ti Bůh říká, že to and máš have dělat. The right expectation. A měj správný očekávání. Amen. Amen. This is how it is. Tak to prostě je. And you can begin small. A můžeš začít 10 crowns, mále, 10 korun, 20 korun, 50 korun, 100 korun a můžeš růst. And your faith grows. A tvoje víra poroste s tebou. And one amazing thing is this. One area you express faith, Je skvělý jedna oblast, kde vyjadřuješ víru. It can open more doors for other areas of faith. Jo. Když vyjádříš víru v jedné oblasti, ta ti může pomoct otevřít víru i v jiných oblastech. Like David said. Jako David. God who delivered me from the bear. Řekl Bůh, který mě vysvobodil od medvěda. And from the lion. A od lva. He will also what? Mě vysvobodí. Deliver me from this giant. Před tím obrem. Somebody say hallelujah. Tak, hallelujah. This is very, very important. To je důležité. And don't miss those faith lessons. Nesmíš si nechat ujít ty lekce víry. Learn from them. Nauč se vždycky. Don't say, well, God only delivered me from bear. Neříkej, mě Bůh vysvobozuje jenom od medvědu. Já tohlím s medvědama. This is lion now, jako, so. Ha, teď tady jako na mě běží lev. To je úplně jiné. To je teda úplně jiná situace. Oh, God delivers me only from lion. Nebo mě Bůh vysvobozuje jenom od lva. This one is giant. A tohle je teda so big, giant. Velké, ještě už větší. He delivers me from only four-footed things. This one has two legs. Mě Bůh vysvobozuje jenom od čtyřnožců. Tady ten má nohy jenom dvě, to nepůjde. Don't let the mind be that stupid. Nesmíš svou mysl nechat zblbnout. Like the Lord Jesus was talking. Říkal Pán Ježíš. When he said to them, be careful with the leaven of the Pharisees. Dávejte si pozor na farizejský kvas. Kvas farizeů. Oh, it must be because we didn't bring any bread. No, to on říká asi, protože jsme sebou nevzali žádný chleba.
Then he was not angry, happy with them. A on z nich neměl radost. He said to them. Byl naštvaný. When I multiplied five loaves. Říkal, když jsem rozmnožil pět chlebů. How many pieces of bread do you pay? Kolik košů jste sebrali? 12 baskets. 12. When I blessed to this. Když jsem rozmnožil sedm chlebů. How many baskets do you pay? Kolik košů jste sebrali? How come you don't learn nothing? Jak je možné, že se nemůžete nic naučit? What do you learn from those miracles? Co jste se naučili z těch zázraků? What is the voice of those miracles? Jakým hlasem k vám ty zázraky mluví? What do they mean to teach you? Co vás mají naučit? Those miracles were meant to teach you something. Ty zázraky tady jsou od toho, aby vás naučili něco. About food. Tady třeba o jídle. You ought to know by now. Teď už byste měli vědět. We have no more problem with food. Že my nemáme žádný problém s jídlem. The issue of rohlík. Že pokud jde o rohlíky. It's over. Tak to dávno problém. We have a mobile bread factory. S náma chodí mobilní pekárna. That's what he wanted to teach them. Jo? To je chtěl Ježíš učit. Listen, God does not just do an event. Bůh nikdy nedělá jenom nějakou akci. Pro akci. No. Nikdy. It's a life lesson. Vždycky je to životní lekce. Look at somebody's life. Podívej se na život člověka. What God is doing in their life. Co Bůh dělá v tom How is helping životě. Them. Jak tomu člověku pomáhá. It's not just for them. To neslouží jenom jim. It's for you to see it. Je to proto, aby si to viděl okay. A řekl, aha. Me too. Mně taky. Nejenom na ten nejenom me too, ale i me too. Taky řekni me too, já you, taky. You healed Pavel. Uzdravil jsi Pavla. Me too, pane. Mně taky, pane. You healed Pavel. Uzdravil jsi jeho. Me too. Mně taky, you pane. You gave money, husband. Jí si dal manžela. Me too. Me too. Don't be silly. Nebuď hlupá. Don't let your mind tell you, oh, it cannot be you. Neříkej, nedovol své mysli ti nalhat, že ty to nemůžeš být. You are just brambory. Ty jsi brambora. Oh, that was just Abraham. To byl Abraham, ale no, jenom no. Abraham. That was Moses. Jo, that to was Mojžíš. Joshua. Jo, to byl That's Josue. The ne, to je hloupé. The Bible said, říká, all that happened to them, že všechno, co se stalo jim, was for our se stalo pro naše poučení. So we can know how God operates. Aby jsme věděli, jak Bůh funguje. Somebody say hallelujah. Hallelujah. So we can understand his way. Aby si věděl a rozuměl how jeho he deals with jak human. Jedná s lidmi. He is not a respecter of persons. On nikomu nenadržuje. So don't let the devil tell you, people tell you, you know. Nedovolte well, ďáblu, it was those days. Říkat vám, to bylo tenkrát. You know, the days of miracles are over. Dny zázraků pominuli. These are the days of sickness. Toto jsou dny nemoci. That's nonsense. It is not a matter of day. Nejde o dny. It's a matter of God. Ale o Boha. His principle. O jeho principy. So wake up prober in the spirit. Prober se v duchu. Read the Bible. Čti Bibli. See what God has done for that in other sleduj, people's lives. Sleduj, co Bůh dělá v jiných životech. It is for you. Je to tu i pro tebe. He's trying to see how you look at it. On se snaží zjistit, jak na to budeš koukat. What you would think. Co si o tom budeš myslet. Don't cut yourself from it. Neodstřihávej se od toho. Don't say it just for them. Neříkej to jenom pro ně. No, if you have the same faith. Ne, jestli máš stejnou víru. If you believe the same jestli věříš stejnému Bohu. The same thing can happen to you. Stejná věc se může stát i tobě. Somebody said hallelujah. The Bible says, Bible říká, God is rich unto all. Že Bůh je bohatý k nám všem. Unto all k nám všem, that call upon his name. If he bless one, jednomu, he can bless a million. Milion. To God, one is like a thousand like one. Pro Boha je jeden jako tisíc a tisíc jako jeden. God wants you to believe him. Chce, abys mu věřil, že naplní tvé materiální to potřeby, financial že naplní to, co potřebuješ finančně. On chce, abychom měli víru for finances. Ve finance. Don't try to ask how will it be? Where will it come from? A nesnaž se uvažovat, odkud to přijde, jak to přijde, kdo to přijde, kdo to přijde. Limit on God. Neomezuj Boha. Have faith. Měj víru. For finances. Ve finance. Believe God, trust God. Pro finance, věř Bohu, důvěřuj mu. To meet your needs. Že naplní potřeby, které máš. And not just to keep you surviving. A nejenom, aby si jako přežíval. Because that's how many people have the faith. Mnoho lidí má víru jenom na této úrovni, hlavně abych Please přežil. Grow. Vyrost. Grow. Prosím. Vyrost. God can make you wealthy. Bůh ti může dát bohatství. Grow in your faith. Rost ve víře. Grow from 10 crowns to 20. Z 10 korun na 20 korun.
z 10 000 na 50 000. Some of you beginning you could believe God for 10,000. Někdy z vás jste na začátku dokázali Bohu věřit, že vám dá 10 000, ale přišel čas, kdy dokážete Bohu věřit v 50. Some of you can believe God for a million. Někdy věříte Bohu v milion. No, you can believe God for a better car. Nebo v lepší auto. Or a better house. Nebo pro lepší dům. God wants you to grow in faith. Bůh chce, aby si rostl ve víře. Don't remain in one place. Nezůstávej stagnantní. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, you can begin in Garzón. Můžeš začít v Garzónce. But believe God for more. Ale věř Bohu, že dá víc místností. Hallelujah. Hallelujah. As you grow in faith. Jak porosteš ve víře. God may want to use your home as a house group. Bůh třeba bude chtít tvůj dům použít jako domácí skupinu. Hallelujah. You got your hand. I want to preach. Ty se furt hlásíš. Co je? Ty chceš kázat? Ne, ale mám otázku. Ten pastor, ten to nevěděl. I didn't tell anybody. I put it in the Já to nikomu z lidí neřek, jenom Bohu víš. A já, jenom Bohu. To bylo mezi já a... To bylo mezi mnou a Bohem. Super boy. Super. Dobrá otázka. Hallelujah. Let's believe God. Věřme Bohu. For finances. Ve finance, pro finance. Že naplní potřeby, které máme finančně materiálně. The faith that comes from the word. Víra, která přijde ze slova. We can receive. My ji můžeme přijmout. All kinds of needs in our life. Na různé a rozličné potřeby. Amen. Amen. An amazing miracle of God. Skvělý boží zázrak. God may never give you money or je whatever. Je v tom, že Bůh ti nemusí dát nutně peníze. But to put the right people on your path. Ale dá ti do cesty správný lidi. That's more than money. A to je víc než peníze. A person who gives you the right advice in something. Člověka, který ti poradí v nějaké oblasti. Right exposure, you know. No, přivede tě na nějaké místo. I mean, God kept brought those two men there that day to the embassy. There. Bůh tenkrát vlastně na tu ambasádu přivedl ty dva muže. And kept them there till I come in. A nechali tam sedět, dokud jsem nepřišel. That's more than money. A to je víc než peníze. For me at that time. V tom okamžiku pro mě. That's what I needed. Jo, protože to jsem zrovna potřeboval. Hallelujah. Amen. Your God is a miracle worker. Bůh je zázračník. As my wife was praying here. Jak se modlila manželka. We don't buy miracles. Zázrak si nemůžeš koupit. But God demands us to have such attitude. Ale Bůh vyžaduje, abychom měli postoj. To express our dependence. Naši závislost. On him. Na něm. And our thankfulness. A naši vděčnost. To him. Jemu. Hallelujah. Amen. Father, we thank you tonight. We bless you, Lord God. We worship you, God. Let your peace rule our heart and mind. As you prepare us, Lord God, for this wonderful week. Father, let there be an explosion, a release of thankfulness in our heart, of faith and confidence to trust you, O God, to believe you, Father, to meet our needs. For our hope is only in you. The system of this world is broken. System tohohle světa zkrachoval. A my závisíme na tobě a jenom na tobě, Bože. Pro život a thank budoucnost. Děkujeme, Otče. Bless your children, Lord God. Posilni každého z nás. Help us to have a glorious finish to this year. Slavný konec tohoto roku. In Jesus name. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. God bless you. Bůh vám všechny. Good night. We are here on Friday. Vidíme se v pátek. And then Saturday we are in v Českých Budějovicích. V jednu hodinu. And please, Bonke has gone upstairs. Bratr Bonke odešel do nebe, to víte. I hope you already know. Asi ano. 79. Bylo mu 79. Woo! Heaven got their boy up there. Nebe má teď svého syna doma. I can't wait to get there. Nemůžu se dočkat, až se tam dostanu. See Bonke there. Já uvidím tam Bonkeho. I don't know what he's going to maybe ask for tea or something. You know. Bonke has gone upstairs. Bratr Bonke v nebi. What a man. To byl skvělý muž. What a human to being. Byla lidská bytost. Oh, yeah, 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 yeah. But thank God the ministry is doing very well. Ta služba dál pokračuje, velice zdravá. Kolenda and all that. Bratrem Kolendou a tak dále. Family. So, Bonke is gone up. Bratr Bonke odešel do nebe. With a shout. Velikým prokřikováním vítězným. That's the way to go to heaven. Tak se má jít do nebe. Go with a shout. S prokřikováním. Don't sneak in. Ne, že tam přijdeš jenom jako get nějaký. Get in with a shout. To, ale s prokřikováním. I have finished. Dokonal jsem svůj boj, běh. Get in. Jsem tady. Hallelujah. Lord bless you and be with you. In Jesus' name. Amen.